No, to jsou rvačky teda. To jsou rvačky. To jsou rvačky. No, Ondra to zná z hokeje, viď, tyhle rvačky. Já nemám hokejku. No to tady nepotřebuješ. Tady máme jiný hry. A teď jste se rvali. Ježišmarja. Bože, bože, bože. Nevolá se pomoc. Nevolá se pomoc. Oteč, Ondra, na postel. No to je teda. Bum. Tak Ondra řekl, že už nechce. Honzo, Ondra řekl, že už nechce tak dost. Pust ho. Honzo, pust ho Ondru. Řekla jsem 1, 2. Už to skončilo ta hra. Ondra řekl, že už nechce. Tak ho pust. Řekněte si, že jste kámošové. Tak, sedněte si na sedačku a vám pustím ty fotky. Šup.